jak říkali jsme hvězdám kdysi mládí. To na studený zemi ještě uměli jsme milovat a spát. Dál však to víš, světem protloukal ses, jak ten život pádí. Dneska písničky třeba od Červánku dojmou tě, jak vrátil bys to rád. Zase toulal by se s Foglarovým rájem a stavil bobří hráz. Se smečkou vlků čekal na jaro, jak stejská se až po zádech jde mráz. Svíždí kříž, vidí všechna místa, kde jsi někdy byl. To když naplněnej smutkem si plakal, plakal nebo snil. Zase toulal by se s Foglarovým rájem a stavil bobří hráz. Se smečkou vlků čekal na jaro, jak stejská se až po zádech jde mráz. Já jsem se narodil v Benátské ulici, to je v Podskalí, a tam jsme bydleli asi 4 roky v takovém pochmurném domě. Dům byl pochmurný tím, že se nalézal uprostřed takového nemocničního bloku, kde byl cítit takový ten nemocniční pach z těch všelakých přípravků. Taky se tam pořád říkalo, že jsou tam pitevny a že tam jsou mrtvoly, který mají na rukách zvonečky, a když někomu se vrátí život, tak je ty zvonečky zacinkají a že se uvidí, že ten člověk není ještě úplně mrtvý. No, jestli to byla taková kulkovská fáma, to teda dobře nevím, ale takhle se to prostě říkalo. No a v tom domě se přihodilo několik takových pochmurných věcí. Tak například byla tam rodina, její otec vůbec nepracoval, ten jenom si vymýšlel nejnesmyslnější věci a pořád jenom loudil na lidech podpory, aby měl na jídlo. Ten vůbec nepracoval, ten nebyl nikde zaměstnaný. Měli 2 chlapce, jenom bylo asi 12, jednomu bylo 14 let. A tenhle ten otec nepovedený tak jednoho dne si vystrojil vlastní pohřeb. Vypůjčil si někde z kostela svícny, se svíčkami, ty si postavil okolo své postele, poblíknul se do černého rubáše a nechal zavolat nějaké lidi z podpůrného spolku, aby se tam přišli podívat, aby jim dali nějakou podporu na pohřeb. Ta žena chudinka byla pod vlivem toho táty nepovedenýho, tak tomu přivolila a sehráli tam takovou úlohu komickou, trochu hrůzně komickou. On tam ležel, prostě ruce měl na prsou sepnutý, no a předstíral, že je mrtvý. No, ty lidi z toho podpůrného spolku jen tak s úděsem nakoukli schodby do té místnosti, kde hořely ty svíce, a tam viděli toho neboštíka, jak leží prostě na posteli, tak ty paní vyplatili nějakou zlatku. Zlatka to bylo jako 2 koruny. Když odešli, tatínek ručně vstal, svíčky sfouknul a hnedka poslal chlapce na nákupy. Ty chlapci byli chudáci, ty chodili v takových pelerínách, ty neměli se ani košile na sobě, ty měli jenom tu pelerínu, to byl takový hábit, který měl otvory na prostřečení rukou, a v tom ty kluci chudinky chodili. Jo, ta paní, aby uživila tu rodinu, tak prala lidem prádlo.
jednoho dne toho staršího chlapce poslala, aby šel koupit nové šňůry na prádlo. On je šel koupit, ale domů už s ním nedošel, rovnou šel na půdu a tam se na té jedné šňůře oběsil. Tak to byla taky taková jedna epizoda z toho domu. Pak se tam ztratilo děcko nějaký. Při nějakém úklidu nebo při prádle vyběhlo asi 3leté děcko z toho bytu na chodbu. Dole měla domovnice schody. Ta přísahala, že to děcko nevyběhlo na ulici. Nahoru taky nevyběhlo. A to děcko se vůbec nenašlo, to se ztratilo někde na těch chodbách prostě. Přišli tam lidi od policie, hledali i po půdách, chodili, děcko nenašli a případ byl prostě nevyřešený. Už taky ve škole jsem měl určité opletačky kvůli svému slohu. Já jsem totiž ve slohákách vynikal a pan učitel Stuna se jmenoval, ten nikdy nevěřil, že ty slohové úkoly píšu já sám. A tak jednoho dne si mě zavolal a řekl, hele Foglare, on ti ty sloháky píše tvůj brácha doma, viď? Já jsem říkal, prosím ne, já jsem se učil. On povídal, tak podívej se, já se hnedka přesvědčím. Šel, vzal mě do zborovny, tam mě zamknul dokonce, dal mi tam list papíru a řekl, tady mi napíšeš úkol o podzimu, rozumíš? Zrovna byl září nebo říjen, tak no a já ruče set a začal jsem prostě básnit, jak to listí padá z těch stromů, jak je to všechno červený, zelený, žlutý, modrý. Pak jsem si uvědomil, že žádný modrý listí není, tak to modrý jsem přeškrtnul. Pan učitel pak řekl, v úloze se neškrtá. No ale to nebyla úloha, to byla jenom zkouška mého slohu, že jo. No, tak jsem takhle začal básnit, teď jsem psal, jak už je všude smutno, že už se ten smutek táhne z lesu do polí a z polí zase do lesa. A tak všude, jak jsem to kroutil, no. A když jsem měl ty obě stránky popsaný tohletoho smutku a toho listí, tak jsem zaklepal na pana učitele, on mě odemknul a povídal, tak už to máš hotový? Já říkal, prosím ne, já bych prosil ještě jeden papír. Tak on byl překvapený, on myslel, že mu napíšu 2-3 věty a já jsem mu popsal 2 listy papíru, vlastně 2 stránky papíru a chtěl jsem ještě papír. No, tak pak nakonec to všechno přečet a řeknu takovou památnou větu, která by mě měla spíš potěšit, ale tenkrát mě spíš zdrtila. On mi povídal, no Fogla, tak je vidět, že ty sloháky píšeš si sám, že ti ten brácha nepomáhá. Teď on tady si napsal 3,5 strany, aniž by si tady toho bráchu měl. Je vidět, že si to píšeš sám teda, no. Tak jak to tak vypadá všechno z tebe, možná bude ještě jednou spisovatel, heche. Tak se tak jako usmál, což mě zase mírně zdrtilo, protože já jsem chtěl být cukrářem, já nechtěl být žádným spisovatelem, no, on mi tady bude povídat něco, že budu spisovatelem. Ku psaní už jsem měl od jak živa takové určité vlohy a je ku podivu, že o první honorář jsem byl okradený. To bylo takhle. U nás v domě tam bydl nějaký Karel Šmídek, se svou sestrou Mařkou, ta byla starší asi o 5 let než my a ta nám jednoho dne řekla, kluci, když mi napíšete nějakou detektívku, tak vám dám korunu. To koruna byla tenkrát pro nás velký peníz, tak jsme řekli, že jo, že prostě to napíšeme. Přitom já už jsem věděl, že to budu zase muset psát asi sám, protože ten Karel Šmídek na psaní nebyl, on byl vůbec na učení levej, ačkoliv hrál hezky na housle jinak, ale na učení nebyl jako nijak šikovný, taky propadnul asi 2x ve třídě, takže ačkoliv byl o rok starší než já, tak já jsem ho předhonil a on byl furt ještě ve druhé měšťance, já už jsem byl ve třetí. No, tak já jsem prostě napsal detektívku, strašná detektívka to byla, já jsem se přitom sám bál, když jsem to psal, takový lupič, jako prostě vniká do ložnice milionáře, co tam zapíchnout. No, byla to strašně hloupá detektivka, ale
dopsal jsem to, ještě jsem na to věnoval dva halíře na zakoupení takového slovníčku, do kterého to ten Karel Šmíde přepisoval. Já jsem to psal na rozpárané sáčky od mouky a od krupice. To byl jako takový koncept. On to přepisoval otrocky do toho slovníčku. No a když to bylo hotové, tak ta Mařka dala tu korunu, dala ji jemu a mě ji nedala. Tak to byl můj první honorář, který jsem si vysloužil, ale o který jsem byl okradený, protože já jsem tu korunu nedostal. Můj život je hned plný nesnází, na jaře, když duben přichází. Já vracím se do poválečných let, kdy vycházel náš starý dobrý vpřed. Já žlutý kvítek na klopu si dám a píseň von tu tiše zabrouká. Do stínadel se šerem vypravím, snad potkám cestou losnu, co já vím. Dunivá Kateřina burácí a široko má dávno po práci. Jen já se vracím myší pastí sám, nevím, co s Ježkem v kleci dělat mám. Bohouž dlouhé bydlo štětináč, pan Fischer pustil z okna květináč, Jan Tleskač, Jiří Rimáň a tak dál. Pan Foglar tohle nikdy nenapsal, to rychlé šípy sami byly v nás a žlutý kvítek symbolem byl krás. Co nemůže nám nikdy nikdo vzít, kdo kopal studnu, aby druhý mohl pít. Snad jednou, až se jaro navrátí, můj život píseň von tu obrátí. Já svobodný a čistý půjdu dál a směšný bude ten, kdo se mi smál. Tak Mirek Dušín s Červenáčkem jdou a Jindra Hojer s Jarkou Metelkou, za nima rychlonožka s bublinou, naší krásnou chlapeckou krajinou. Tuj, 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 fujaro vítězná. To jsme tábořili na rybníku Nebákov, někde u Turnova to bylo. Byly to Velikonoce a ten rybník byl zamrzlý a uprostřed byl vysekaný průplav, kterým se projížděli kluci na takovém malém voru. My jsme tam odpočívali, zrovna jsme byli na cestě dál a já jsem zrovna tam něco psal nebo čet, nebo jsem si připravoval nějaký program a na můj takový dva malí kluci neposedové, nějaký Mirek Gemrle a ještě Jirka Paukert, to už si pamatuju tak dobře, najednou vskočili na takový vor, který byl hnedka u kraje, a že budou dělat Robinzony a teď se vydali tím průplavem na cestu. Já když jsem to viděl, tak jsem strnul, no ale už se nic nedalo dělat, kluci byli asi 20 metrů od břehu a já teď nevěděl, co, jako, jestli je mám zavolat zpátky nebo ne, a oni furt si to štrádovali tím rybníkem kupředu. Najednou, když byli asi uprostřed toho obrovského rybníku, tak jim bydlo vletělo pod led a oni teď nemohli ani zpátky, ani kupředu. Měli snahu to bydlo nějak vylovit, ale to nešlo, protože to bylo až úplně pod tím ledem. A jak se nahnuli, protože ten vor byl strašně vratkej, tak ten vor už se s nimi hnedka topil, tak s křikem se zase vrátili honem do středu toho voru. No a já jsem teď viděl, že jsou vlastně kluci vydaný na milost a nemilost, že se utopějí nebo že se nedostanou ani kupředu, ani zpátky. Teď na
břehu bylo ještě jedno bydlo. Naštěstí, nebo snad na neštěstí, to bydlo mě mohlo stát právě život. Já jsem popadl to bydlo a vydal jsem se po obvodu toho rybníku, takovou čtvrtinu toho rybníku jsem obešel a po ledu jsem teď šel i s tím bydlem k tomu průplavu naproti a chtěl jsem jim to hodit prostě, že se oni dostanou zpátky. No. A jak jsem se vzepřel na tom ledu, tak ten led se mnou prolomil a já jsem spadl do ty prohlubně, no a byl jsem pod vodou. No. Čili tím jsem věděl, že se mnou konec, protože pod ledem to se člověk z toho málo kdy vyhrabe, neví co a jak. V životě jsem neměl otevřený oči pod vodou, ale tentokrát jsem je měl a hledal jsem pořád tu díru, kterou jsem se tam propadl. No, teprve po delší době, když už mě docházel dech, tak jsem na něho viděl jakýsi světlo nahoře pod tím ledem, tak jsem se hrabal, pokud mi ten dech ještě stačil, dostal jsem se až k ty díře, vykouk jsem ven, už jsem věděl, že jsem vlastně zachráněný, nadechnul jsem se a teď jsem se začal hrabat. Tím ledem jsem si prosekával svůj soukromý průplávek směrem ke břehu. Chci přitom říct, že jsem vždycky čet v knížkách, že když je člověk někdy na pokraji smrti, že v té chvíli se mu zjeví celý jeho život, co kdy, jak bylo, jaký události prožil. Nic z toho já jsem teda neprožil, já jsem viděl jenom prostě, že je se mnou konec. Čili, že to jsou čistě báchorky spisovatele, že když člověku jde o kejhák, takže vidí svůj celý život kus zpátku. Já jsem neměl ten pocit. No, kluci na břehu už viděli, že je zle, tak rozdělali velký oheň, převlíkl jsem se a usušil jsem se, no a celkem dobře to dopadlo. To ještě chci říct, to bydlo doletělo ještě šťastně k těm dvěma klukům, k těm trosečníkům, ty se ochopili a dopádlovali, dopíchali to zpátky ku břehu, kde se mě velice pokorně omlouvali, že kvůli svému nerozumu, že by mě byli málem připravili o život. Kterého si dne jsem našel v novinách výzvu Melantricha, aby autoři posílali do nakladatelství své rukopisy nějaké dosud netištěné knížky, že se dělá veliká soutěž o nejlepší knihu pro mládež. No já měl zrovna napsanou tehdy tu knížku Hoši od Bobří řeky, tak jsem to tam prostě poslal a teď jsem čekal výsledek. No, za určitou dobu prostě mě přišla zpráva, že to není zrovna dobré pro knížku, že se to nehodí, ale kdybych prý chtěl, takže by to vydávali na pokračování v dětské příloze nedělního českého slova, takzvané slovíčko. A kdybych prý chtěl, že by mě to tam otiskovali na pokračování a že by mě platili 30 haléřů za řádek. No tak ačkoliv jsem měl touhu, abych viděl knížku hotovou před sebou, tak jsem byl zklamaný, že knížku neuvidím, ale na straně druhý zase jsem si řekl, že je to dobře, že aspoň něco na tom vydělám, no tak jsem si ruče vypočet, kolik to asi bude řádků, tak jsem to tam prostě poslal, dokonce jsem k tomu i nakreslil určité obrázky, oni je pak dokonce otiskli. A teď jsem ještě ten text, aby to bylo delší, tak jsem to tak pořád tak jako natahoval. Byla tam třeba věta a zasmál se zhluboka. A já jsem napsal, zasmál se zhluboka a od srdce a nahlas. A hnedka už jsem měl druhý řádek načnutý a hnedka jsem měl o 30 halířů zase víc. No, ona pak kritika napsala, že sloh byl květnatý a rozvinutý. A to byly tyhle ty vsunutý slova, co jsem tam já tak švindlersky připisoval. No, ale asi za rok nebo za dva roky opět byla vypsaná další soutěž Melantricha, o které jsem se dozvěděl, ale bohužel pozdě. To jsem se dozvěděl tak někdy v březnu nebo v dubnu a knížka měla být dodána do konce června, do 30. června. No, já jsem spíchnul v rychlosti knížku, který jsem dal název Modrý život Jiřího Dražana a poslal jsem to zase tak inkognito do té redakce, aby ta porota, aby neměla tušení, kdo to posílá.
No a tak jsem čekal pořád, co se bude dít. Výsledky měly být asi 15. září prostě vyhlášeny. Já jsem čekal, nemohl jsem se samozřejmě dočkat, ačkoliv jsem si nebyl jistý, jestli v tomto případě uspěju nebo ne, no ale čekal jsem, no. Měl jsem důvěru až snad moc sám v sebe. Zrovna maminka s bráchou byli někde na nějakém víkendu, asi na 4 dny nebo na 5 dní. Já jsem si koupil doma místo pořádného oběda, kremrole. No a přišel jsem domů a tam jsem našel ve schránce dopis Express. Tenkrát se to nedoručovalo na podpis. Tenkrát se Expressy házely do schránky jenom. Tam byla firma Melantrich na té obálce. A tak jsem to samozřejmě rychle otevřel. Ty kremrole jsem někam dal, ani se nevěděl kam pořádně. A teď jsem tam čet. Soutěžní porota se rozhodla neudělit hlavní cenu, ale rozdělit ji mezi 3 autory. A sice mezi pana J.V. Plevu a s jeho hochy s Dynamitem, pak mezi pana Josefa Hejduka s jeho hochem a Džbánem a mezi nějakého Jaroslava Foglara, který napsal Modrý život Jiřího Dražana. No, tyto 3 knížky, ty budou vydány i tiskem. To tak jsem se zaradoval a teď jsem samozřejmě scháněl ty kremrole, nemusím je hnedka nalíst, protože jsem je dal na nějakou troubu, to jsem si vzpomněl vždycky na bráchu, když jsem tu troubu tak viděl, ty kremrole jsem sněd a šel jsem si pro ty peníze. Ještě jsem si vypočet, to jsem zapomněl říct, že ta cena byla na tu dobu velice závratná, byla 10 000 korun. Tak jsem si vypočet, že dostanu 1/3, takže dostanu 3 333 koruny 33 halíře. Šel jsem k tomu pokladníkovi, takový podporný dědek, to byl v té pokladně u Melantrichu, tak jsem zaklepal na okýnko, co si přejete? Já jsem řekl, já si jdu pro ty peníze, já jsem vyhrál 1/3 literární ceny, víte? Když jsem mu ukázal takový ten papír, on to vzal, upustil to na zem, jak se schýbal k zemi, tak se praštil o hranu stolu do hlavy, tak zasměl ještě větší stek, no ale pak šel, šmátnul do šrejtufle, do obrovský prkenice, tam vytáhnul 3333 koruny a dost, no. Já povídal, pane pokladní, ještě něco, ne? On povídal, no co ještě, když se vám to tady dal? Já povídal, ještě 33 haléře. Ale to se přece nedělá, on zase na to, to se přece zavokrouluje. Ale proč se nezavokrouluje třeba na 35 korun, ne? On mi dal 33 koruny na konci a ty 33 haléře ne. Čili, že to mi do dneska vrtá hlavou, kam ten chlap, ten pokladník, kam zašantročil tu korunu, kterou dostal taky od ředitelství jistě na tu vejplatu, kterou měl mezi nás rozdělit, čili že o tu korunu nás vožulil, no, tak byl to zase okradený honorář, to byl druhý nebo 3. Je ještě nutno poznamenat, že ten můj 1/3 vítězný rukopis, že pak oni změnili jeho název, ten Modrý život Jiřího Dražana se jim zdál být příliš takový literární nějaký a příliš dlouhý, takže udělali z toho prostě Přístav volá, což jsem byl s tím smířený, mi se to taky pak víc líbilo. Hej kamarádi, pojďte sem, ať slyšíte mě líp, já příběh vám chci vyprávět, ne jenom hloupej vtip. Jak jsem bejval malej kluk a často ve snech svých jsem patřil mezi 7 statečných. My prožívali dobrodružství, jaký se jen zdají, a věděl o nás celý okres, věděl o nás kraj. My byli parta nádherná a věděli, jak žít, mít čistý srdce, čistou vodu pít. 7 statečných mě vedlo ve snech mých a do dneška mě vedou v dobách zlých. Od té doby uběhlo let 45, už taky stárnu, je to fakt a život není med. Čas je premít neúprosnej, hlava šedivý a chlap se tomu ani nediví. Jen vzpomínky mi často vracej 7 statečných, taky na ně zapomenout byl by vážně hřích.
co mi dali, naštěstí se nedá lehko vzít, tak denně jdem se znova za čest pít. Sedm statečných mě vedlo ve snech mých a do dneška mě vedou v dobách zlých. Tak pomáhaj mi nebrat vážně, co se těžký zdá, spadlý mosty, špatný cesty člověk překoná. S touhle partou nádhernou, co nezná lež a klam, já stále stejným klukem zůstávám. Jejich jména do dneška mi voní odvahou a znova vstávám, když mě všechno bolí únavou. Tak rychlé šípy s jestřábem jsou pořád parta má a tím sedmým snažím se být já. Sedm statečných mě vedlo ve snech mých a do dneška mě vedou v dobách zlých. Sedm statečných mě vedlo v dobách zlých a povedou až do dnů poslední. Se nám taky přihodilo na jednom z táborů na Krumlovsku. Tam proti proudu Vltavy byly takové kameny na břehu a my jsme hráli hru, která se jmenovala Lov na Revinoko. To Revinoko, to byl takový plas, ale to jsem si vymyslel, to slovo Revinoko. A ten plas, to byla taková soška z mědi, dlouhá asi 30 cm nebo 40, váželo to asi kilo a to měl být údajně nějaký ten tvor, který chlapci měli hledat. No a tomu bylo zapotřebí mnoho takových úseků dobrodružných, kde se hledaly písmenka k takové zprávě. A já jsem několika dospělým chlapcům dal za úkol, aby to Revinoko, to kovového plaza, aby zakopali tam někde daleko, asi 2 kilometry od nás a tam, že se po stopách bude hledat, že se tam má prostě vykopat. Teď si ale představte, ty kluci, protože ty břehy tam byly všechny jeden jako druhý, samý šutr, samý kámen, oni zapomněli, kde toho Revinoka zakopali. Tak dodneska to tam někde leží a já nevím, jestli se to jednou přihodí, jestli to tam někdo objeví, nějaký badatel, který tam bude kopat, nebo jestli se to vyplaví s vodou nějak, prostě najednou se tam objeví teda ta soška a ty výzkumníci budou dumat, jak se tam dostala a budou pátrat po původu té sošky a samozřejmě nikdo nebude vědět, že to je novodobý výrobek. Mám ještě jednu takovou zvláštní příhodu, která se mě přitrefila kdysi, věc neuvěřitelná. To jsem byl zaměstnán u firmy Oskar Stein, byla to továrna na papír a já jsem tam byl jako ouřada, takový mladičký kluk ještě tehdy, jak začátečník, vyšel jsem zrovna ekonomickou školu a tam vždycky v sobotu, tenkrát se pracovalo v sobotu ještě, tak tam se sjížděli zástupci firmy, takzvaní agenti, kteří po celý týden jezdili po republice a scháněli zakázky pro firmu. A mezi jinými taky byl nějaký pan Pilgram, se jmenoval, a ten byl proslavený spiritista. My jsme se mu vždycky strašně smáli, ale on to nerad slyšel a nikdy se rozšířil a pak bylo po legraci. A on vždycky, tak jako všichni ty zástupci, i on přijel vždycky v sobotu a přinesl ty zakázky, co sehnal po celý ty týden po té republice. No a šel k šéfovi, tam mu ty zakázky odevzdával, no a teď on tam vyřizoval různé věci, bral si nové vzorky sebou a to tam byl nějaký skladník, ten vždycky zrovna znovu a znovu začal tu řeč na ten spiritismus a dělal si z toho pana Pilgrama prostě legraci. Ten se někdy rozuřil, někdy to šel aj do hádky skoro a vždycky říkal, kdybyste věděli to, co vím já, tak byste si z toho legraci nedělali. Tak které si soboty prostě přijel, bylo tam velice rušno a ten skladník si dělal veliký legrace z toho pana Pilgrama.
a ten se rozhořil tak jako málo kdy a bylo vidět, že mu nějak není dobře. Leskly se mu v oči tak divně, byl celý rozpálený, tak jak se rozčílil prostě. No a pak nakonec vzal klobouk, vzal si aktovku a šel pryč bez rozloučení, což se nikdy ještě nestalo. My jsme viděli, že se rozčertil víc než kdy jindy. My jsme toho litovali, no ale už pan Pilgrim byl pryč, tak už jsme to nemohli nijak zachránit. No. A teď, když on odešel, to bylo asi 1 hodina odpoledne a my jsme pracovali do 2. A před 2 hodinou mě zavolal šéf a říkal, helejte se, Foglare, on si tu pan Pilgrim zapomněl vzorky a on má jezd příští pondělí na cesty, ty vzorky sebou nemá, jsou nové ceny, jeďte tam za ním v osobním oddělení, vám dají adresu, kde on bydlí a tam mu ty vzorky odevzdejte. No, já jsem nebyl prostě nadšený, protože jsem chtěl jít do klubovny, už jsem vedl ten oddíl, nemohl jsem ovšem odporovat tomu šéfovi, tak jsem řekl, že to zařídím nějak. No. Tak jsem se prostě vydal na tu cestu, on bydlel nahoře v ulici nad Strossmayerovým náměstím. Já jsem tam přišel, číslo jsem našel podle adresy, dům jsem našel, zůstával ve 3. patře. A teď on tam jdu po těch schodech nahoru a slyším takový podivný zvuk, jako když se smejčí rejžákem nebo takového něco prostě. A teď jsem zaklepal, chvilku bylo ticho, ten zvuk ustal a pak otevřel ten pan Pilgrim. Já jsem se až skoro leknul, ty oči se mu ještě leskly víc než předtím, byl rozpálený v tváři a teď mě přivítal takovou zvláštní větou. Říkal, to je zajímavé, dneska jsem chodil samý mrtvoli. A měl kyblík na zemi a drhnul podlahu. A já jsem říkal, no ale já vůbec nejsem mrtvola, pane Pilgrim, já jsem Foglar, já jsem vám přinesl od šéfa tady ty vzorky. No jo, to mě ten skladník rozšíl, že jsem tam ty vzorky zapomněl. Vzal je ode mě a teď mě řekl, sundejte si ten kabát a já uvařím čaj. No a já jsem neměl na čaj ani pomyšlení, bylo tam horko jako k zalknutí v tom bytě a on už šel ke sporáku a začal kuchtit čaj. Já byl z toho celý nešťastný, protože koukal jsem, abych vypadnul, abych šel do té klubovny. No ale najednou byl čaj prostě na stole, kouřilo se z něho a on mě řekl takovou památnou větu. Rozsvíťte si ten čaj. Já myslel, že jsem se přeslech. Říkal, myslíte, že si ho mám osladit? Ne, rozsvíťte si o ten čaj. No tak jsem si vzal 2 kosky a viděl jsem, že jsem se nepřeslech a že on trošku mluví z cesty, že má asi teplotu nebo co. V tom někdo zvonil. Byla to paní Pilgrimová a ona byla zřejmě spiritistka jako on. A on jí povídá, vidíš, to je ten pan Foglar tam od té firmy Stein, co pro ně jezdím. A on se mi taky posmíval. Ale já jsem říkal, lebo co vás to napadá, pane Pilgrim? Nic, mě to strašně zajímá. Já bych byl rád dokonce někdy přítomen takové seance nějaký. Už jsem vám to jednou říkal, myslím. Ale ne, vy jste se mi taky smál. A teď on tak dost jako nepřátelsky na mě začal prostě hartusit, že i já jsem se mu vysmíval, ačkoliv jsem říkal, že ne, že jsem neměl nejmenší smysl se něčemu takovému smát. Teď jsem ten čaj s bídou prostě dopil a ta paní Pilgrimová vzala ten šálek ode mě a nalila mi 2. šálek zase ještě. Teď jsem říkal, tenhle ten šálek už nedopiju, kdyby hrom byl. No. A jak se tak koukám, tak najednou vidím, jak ten pan Pilgrim se tak šourá nenápadně ke dveřím. Ty dveře z toho bytu neměly předsíň, takže se šlo rovnou na schodiště. A on ty dveře zamknul. To mě tak dost jako znepokojilo, ale tak jsem usrkával toho čaje. Ta paní Pilgrimová taky říkala, tak rozsvíťte si ten čaj, 2 kosky jsou málo, rozsvíťte si ten čaj.
už jsem viděl, že je zle, že jsem upad do nějaký nenormální rodiny, protože ten čaj se může osladit nebo vylít nebo vypít, ale nemůže se rozsvítit přece. No a teď, tak jak ten čaj ustrkávám dál, tak najednou vidím, jak ta paní Pilgrimová jde ke kredenci, takový zelený kredenc to byl, vidím ho jako dnes. A najednou vytáhla takový obrovský řeznický nůž. To ve mně hrklo, protože k čemu potřeboval k čaji nůž. No, tak jsem porád pošilhával, kde a jak bych mohl prostě vypadnout. Věšák byl u dveří, vlastně na tom jednom křídle těch dveří byl věšák. Tam mě visel klobouk a zimník. Já jsem tak odhadoval porád tu vzdálenost ode mě, od toho stolu, abych sem ten zimník popadl, abych prostě zmizel. On zamknul ty dveře, ale klíč tam zůstal. No a když ta paní Pilgrimová začala zase operovat s tím nožem, tak mě popadla taková nějaká hrůza, ačkoliv se zatím pořád nic nedělo ještě, tak kromě těch věd o tom rozsvíceným čaji. Já jsem najednou prostě vyskočil, odstrčil jsem ten stůl, skočil jsem k těm dveřím, zimník jsem tam nechal, klobouk jsem tam nechal, s bídou jsem odemknul ty dveře a vrhnul jsem se po schodišti ven. A ještě jsem slyšel, jak pokřikujou a jak za mnou běžejí. Jestli běželi s tím nožem nebo bez toho nože, to nevím. Já jsem byl štvaný jakoby děsem a utíkal jsem po těch schodech ven na ulici, vyběhl jsem na Belkradyho třídu a já jsem běžel uprostřed jízdní dráhy, tak jsem byl prostě zjankovatělej tím strachem. No a u krále železnic, to byla jedna stanice, jsem se teprve zastavil, s bídou jsem po kapsách v sáčku našel drobňáky na tramvaji a jel jsem domů. To byla sobota. V pondělí ještě nebylo nic, no jsem to vyprávěl tomu šéfovi. A v úterý jsem dostal od policie zimník a klobouk zpátky a ty manželé Pilgrimovi skončili někde v ústavu pro choromyslní. Oni se skutečně pomátli z toho spiritismu. No, když mluvím o tom králi železnic, to byl obchod, kde prodávali modely železničářský, tam byly lokomotivky, za výkladem byla taková dírka pro dvacetník, ten, když se hodil do vnitřku, tak ten vláček se rozjel a projížděl těmi tunely, svítil a já měl takovou touhu mít taky takový nějaký vláček. A tak jsem pojal takovou hroznou hříšnou myšlenku. Já měl asi 120 korun ušetřený na knížce. To jsem si sám na to vydělal. Já jsem nosil popel v kýblech na skládku venku nájemníkům, tak jsem si vydělával po 20 za kýbl. Tak jsem si ušetřil 120 korun, že si koupím taky takovej vláček. A nesmím ovšem zapomenout, že to mě bylo asi 10 nebo 8 roků, takže jsem byl spíš dítě než klukem ještě. No. A přitom ty peníze byly ovšem moje samozřejmě, takže jsem si s nimi, aspoň jsem se domníval, že s nimi můžu volně nakládat. Ten vláček jsem si koupil tam, propašoval jsem ho domů, aby to maminka nevěděla, protože jsem věděl, že by mi to neschválila, tu koupi. A tak jsem čekal na nějakou hodnou příležitost, až si to rozbalím, až si ty kolejničky dám prostě dokupy do kola takového a ty vagónky nasadím, až si to budu pouštět. Ta mašinka byla na klíček. Měla 3 vagónky, 2 byly zelený, 1 byl červený a lokomotivka k tomu. No samozřejmě, že netrvalo dlouho a maminka prostě objevila moje spády, našla v mý almárce vláček a teď bylo zlé. Co jsi to koupil? Ty jeden blázinku, takový velký kluk a on si bude hrát s mašinkama ještě. No nemohla prostě pochopit tu moji živelnou touhu, mít takový vláček, jako jsem vydával tam u toho krále železnic v té výkladní skříni. No a hnedka, že ten vláček, že musí zpátky, že tam s tím musím jít. Samozřejmě
já byl celý zoufalej, já bych se byl radši zabít, než bych tam šel s prosíkem, aby mi ty peníze vrátili. Dneska by se to taková věc taky nemohla stát, tím spíš tenkrát asi ne, no. Ale tak prostě maminka uprosila nějakou paní Čarnerovou, to byla taková naše místní rodina, sousedka drbna taková, která byla u nás každou chvilku, tak ta se uvolila, že tam jako půjde a že řekne, že moje maminka, že má dva kluky, že je vdova a že jako jsem si tady koupil ten vláček, aby to vzali zpátky, že ty peníze tady potřebujeme doma a ne na vláček. No. Tak ona tam šla a ještě jako takovou milosrdnou lež si tam vymyslela, jsem se tam dala dokonce i trochu do pláče, jen aby udělala dojem a řekla tam těm lidem v tom krámě, že to byly maminčiny ušetřený peníze a že jsem ty peníze doma ukradl, jsem se koupil ten vláček, tak jestli můžou, aby to vrátili zpátky. No. Tak ten obchodník se na to podíval, přeskoušel ten vláček, jestli není poškozený. Ten byl dobrý, nic se mu nestalo, já jsem ho použil asi dvakrát nebo třikrát, tak ty paní Černerový, já jsem tam u ní nebyl u toho, ty paní Černerový vrátil ty peníze, ale teď byla jedna hrozná věc. Tam bylo několik zákazníků a ty, když slyšeli, i ten obchodník, když slyšeli údajně tu živou řeč ty paní Černerový, že jsem ty peníze doma ukradl, tak prostě řekli, že z takového kluka, že nikdy už nic nebude a že by bylo nejlepší takového kluka rovnou oběsit. Určitě rovnou oběsit. A to ta paní Černerová s velikou oblibou pořád zdůrazňovala a vždycky se tak divně na mě koukala, jako by už mě chtěla pověsit ona sama. Takže já jsem se dlouho trápil tím, že jsem kluk, který je osouzený k zániku, který je připravený, že ho budou někdy věšet. Sám jsem se styděl sám před sebou, přitom jsem si neuvědomil tu jednu věc, která mě došla teprve asi za rok, že vlastně teď já ty peníze neukradl, to byly moje vydřené peníze, 20 halířů za kýbl s popelem, co jsem se těch kýblů nanosil nájemníkům, to byly moje peníze, já jsem si mohl koupit, co bych chtěl, kdyby na to přišlo. No, ale přitom jako jsem pořád měl na zřeteli to, že mě odsoudili všichni, že jsem ty peníze ukradl, abych byl rovnou oběšený. Lampu zasně, už je pozdě, musíš spát, říkala máma o půlnoci tolikrát. Zhasnul jsem na oko, než klaply dveře, louskal stránku další. Běžel jsem s Petrem první místo vyhrávat a z Ludvou do kotliny tchajdu poskládat. Tábor na bobří hrázi, rikitan kámoš, i když starší. Tak dík, dík pane Foglar, to se má. Ty knížky dali víc, než zbor občanských nauk, co nám život natlouká. Tak dík, možná se sejdem u tří skal. Tam šumí větve stromů a do měsíce hromů bych sehnal. Volal mě přístav a honil dvouhlavý, tajemnou řásnovkou mi šlapal na paty, špehírkou nakukoval a zkoušel svazek klíčů zvenčí. Z kampy jsem vybíhal pak bleskem do pátku, pod vlajkou junáků ctil devadesátku. Usínal za Úsvitu, kdy dříví na oheň se tenčí. Tak dík,
pane Foglar, to se má. Ty knížky dali víc než zbor občanských nauk, co nám život natlouká. Tak dík, možná se sejdem u třískal. Tam šumí větve stromů a do měsíce hromů bych se hnal.